Vítejte u prvního dílu z naší nové série pod jménem Prehistory Kingdom. Dneska bychom se mohli založit svět v Británii velký, s tím, že si zahrajeme sandbox pro jistotu. Nebudeme chtít úplně... Vezmeme si custom, jo? Nebudeme chtít unlimited, ale víte co, to je jedno už. Vezmeme si tady různý ty. A tohle... S tím, že bychom peníze mohli srazit, že jich budeme mít tolik. A pointů klidně tolik. Startujeme sandbox hru. Že nikdo z vás nečekal, že se zahraju tuhle hru. Rozhodl jsem se jí zahrát, protože jsem zjistil na GeForce Now, bez který by toto video nevzniklo, ne kvůli tomu, že mě zaplatí o spolupráci, což by se mi taky hodilo, to je dělejte. Ale hlavně kvůli tomu, že jsem měl trošičku problémy nějaké s grafikou, ale už brzo budu mít pořádně zdatný počítač. Na to se taky připravte. A jinak zítra, pokud to ještě stihnu vydat dneska, tak by zítra mělo vyjít video z unboxingu klávesnice, myši a sluchátek. Je tady strašně moc věcí v téhle hře. Je to něco jako Planet Zoo, akorát že s dinosaurama. S tím, že my bychom tady mohli postavit malou klac. Proč bychom to dělali? Když musíme stejně teď postavit úplně něco jiného. A víte, co to bude? Teď budeme muset postavit naše základní animal Nursey, což by mě být jakoby klace, ve kterých se budou rodit dinosauři. Takhle nějak to bude vypadat, tak tady máme nějaký dinosaury, který si pak vybereme. S tím, že paleopedie nám nějak rozkliknout nejde, nevím proč, ale to je jedno. Hra je teprve v Early Accessu, takže tady nebude spousta věcí, co pak bude v hotové hře. Asi k jurským parkům a tak mi nejvíc prostě sedí klasický plot. To je ty budeme stavit z plotu, nechci jinak žádný mamuty teď zatím, ty až třeba v příštím díle, ale v tomhle díle rozhodně ne. Chceme nějakýho základního dinosaura, T-Rexe ne, ten by potřeba fakt velkou ohradu. A nějakýho z těch základních, ale spíš nějakého malého, protože když jsem zjistil, jak musí být velký, ano, hru už jsem zkoušel, musí být fakt velký ty ohrady, takže něco menšího. Nám by se jako popravně mohl hodit, tady třeba Smilodon, ale něcht. Třeba ukažek, potřebuje Deinonychus velký výběh. 16 metrů čtverečných, pápa, ne díky. Něco malýho, Triceratops. 10 metrů čtverečných, to je stále moc. Třeba tenhle, ten vypadá, že je malej. 1000 metrů čtverečných, no ale to je moc malý, my chceme něco velkýho. Protoceratops, 1500, to bychom chtěli asi. Tím, že my bychom asi chtěli v takovýhle barvě ho mít. Už jsme sem dali nějaký dinosaury. A ježiši. Nějak nám to tady trošičku padá. A jdeme se kouknout, kdy už konečně budou naši dinosaury. Open Nursey, tak to asi nebylo ono. Jo, tady. Tak tady si chtěl co? Už. Označíme tady všechny
dinosaury a dáme je pak do výběhu a uvidíme, co oni budou potřebovat. Zatím uděláme takový začátečnický výběh, menší, ne nějak složitý, s tím, že mi nebude pak ani... Jdeme to provat. Tak tady ty release nemá, tam si pak prodáme. To ale vypadá dobře. Tím, že první díl chci, aby byl fakt malo stříhaný, ježiši, já to mám ve fakt špatným rozlišení. Snad vy to nebudete mít tak špatným jako já. Oddly enough, this animal lacks a lot of... Jo, už je to ve dobrým rozlišení. Teď ne. Potřebujeme. Já teď to budu ovládat, aby to bylo v dobrém rozlišení. Už nám naskočilo do něčeho, co ještě se dá zvládnout. A já se kouknu, to je... Velikost výběhu je tak akorát a teď potřebujou hodně moc různých těch stromků, lesů. Prodáme všechny tady. A ne tady navolit nějaký, který by se nám sem hodili. Takovejhle les, ne? To je dobré. A teď to tady začneme barvit. Vím, že chtěl by to tady trošičku jako... Takhle... Lehce, ale fakt lehce probarvit. Substrátem. To je moc. Jo, takhle třeba trošku. A ještě trošku vody sem jim dáme. No, trošku. Není toho úplně málo. Dá se kouknout na různé přístřešky pro ně. Jo, volit si sám pak přístřešky. No, stavit si bu později. Ty mně přijde, by bylo dobrý dostat to. Jeskyně pak chce až pro ty, ne úplně mamuty, ale pro třeba smilodona a tak. Také mně to přijde akorát, ještě budeme potřebovat jednu samici, aby to tady, jsme to tady měli to. Co by tady chtěli? Termitiště, Frozen Fruit asi budou chtít. Tady to určitě budou chtít. Radši tady toho dáme o trošku víc. A... Jo, tohle je fakt první výběh, ten nebude nějak dobrý. To... Dobrý budou až tam, až co mi to trošičku padne do ruky, to ovládání mě vůbec nejde, protože... Ano, v plánu bylo o dost jinak ovládání. O rost. A myslím si, že už brzo budeme mít hotový celý náš výběh. Normálně bude tak málo střihů, až se budete všichni divit. Teď to pustíme. Trochu se to seká. Aha, je tady až moc. Je tady až moc přírody na ně. Tak to trošičku přírody ubereme. To je fakt málo, jo. Ukaž jinak, jak teď. Furt moc. Bereme ještě. Stačí? Jo. Co jim tady chybí? Čistota v pohodě. Aha, papání. No mají hlad, ale to se vylepší. Tohle byla ukázka z této hry.
pokud se vám líbá, nezapomeňte dát like a do příštího videa. Čau.